spolumajitel brněnského podniku Ateliér Baren Bistro, barman Milan Bukovský. Vítej v Vizíče v TV, Milane. Díky vám za pozvání. V úvodu jsem schválně dodal mimo majitele i to, že jsi barman, protože věřím, že je to v souvislosti s tebou hodně důležité. Čím se cítíš v této chvíli být v ateliéru nejvíce ty osobně? Dělám, co je potřeba. Jako barman svým jako přirostl k srdci, je to řemeslo, který miluju, který mám strašně moc rád. Nicméně dneska už víc jako operu na place, starám se o vinou kartu a samozřejmě ten podnik nějak manažersky vedu. Ono, ateliér na začátku měl hodně dobře nakročeno. Dokonce jste dvakrát vyhráli v rámci soutěže Gourmet Brno nejlepší bistro města. Jak zamíchal lockdown kartama? No úplně zásadně. Že? My, jednak morálně a ekonomicky to je jasný. Ta morální stránka byla možná ještě horší, protože všichni vědějí z gastronomie, že ty první 2-3 roky jsou velmi těžký. Hledáš se, hledáš koncept, upravuješ ho a tak dále. Takže to bylo velmi těžký, protože už jsme se těšili na ten třetí rok, kdy to bude fungovat nějak stabilně a přišlo tohle. Z té nějaké vlastně stránky provozní, tak to znamenalo odchod Jakuba, což zase jako... Jakub Škaroubka. Přesně tak, Jakuba Škaroubka, což samozřejmě byla klíčová postava v ateliéru. Spolu, od začátku vlastně. No vlastně spolu jsme ten koncept vytvářeli, dávali tomu nějaké směřování, takže to bylo opravdu jako zásadní. Nicméně si myslím, že nás to dost jako zocelilo a pomohlo si víc jako definovat ty body, které pro nás pak znamenaly obrodu a přerod v ateliéru v nějaký jako uvolněnější koncept, který furt jako zastává nějaký důležitý priority, co se týče standardů, kvality, ale už jsme nebyli třeba tak jako úzce specializovaní nebo tak specifický. Takže vlastně ateliér je teď uvolněnějším konceptem, jak to říkáš. Určitě. Ono Brno před covidem zažívalo docela velký gastroboom. Co očekáváš, že se bude dít v nejbližších letech? No, to je docela důležitá otázka. Myslím si, že je důležitý nad ní přemýšlet. Myslím si, že přijde, nebo nastane situace, nebo už pomalu nastává, kdy se velkým investorům nebude chtít investovat tolik peněz do gastronomie, do nějakých jako zásadnějších a dražších projektů, což ve finále podle mě může vést třeba k tomu, že ti lidi, kteří se chtou realizovat, se budou realizovat v menších projektech, který budou třeba víc, jako úzčeji profilované, a to je podle mě to, co celou tu gastronomii může jako ještě mnohem víc jako pozvednout, nakopnout a hlavně rozšířit, protože to, co je podle mě krásný na gastronomii a zcela zásadní pro její kvalitu nebo úroveň, tak není prostě jednotná úroveň v podobných konceptech, ale právě šíře těch a množství těch různých konceptů, který mají nějaký standardy. Párování koktejlů, které vy nabízíte k jídlům, není u nás tak úplně běžné. Z vín je to trochu lepší. Jak tvoji hosté reagují na takovou nabídku? Nebojí se toho? No, protože my jsme vlastně to od začátku měli nastavený programově a koncepčně, tak vůbec pro ně to bylo jako zajímavost, že často ten střed té klientely tvořili lidi, kteří jsou jako nějací gastronauti, jsou provezení, takže pro ně to bylo hodně zajímavé. Vůbec se toho nebáli, ba naopak. A důležitý z mý strany je se taky říct, že to ne vždycky byl úplně jako koktejl v tom standardním klasifikovaným smyslu koktejl, spíš šlo o párování třeba trochu nestandardních nápojů, anebo vůbec o jako nějakou koncepci vnímání toho daného nápoje a té role k tomu jídlu. To znamená, když to zjednoduším, ne vždycky to musí být jako na bázi alkoholické, doplněné o kyselé a sladké a tak dále. Spíš jde o to, že se třeba, já nevím, podchladí vermut nebo se podchladí víno nějak jinak, jo? Použije se bitter a tím se dosahuje docela zajímavých jako efektů. No. To jsem se chtěl právě zeptat, teď jsi to už trošku zmínil, jestli toto vlastně platí i pro nealko nápoje. Nabízíte třeba i nealkoholické párování? Nealko nápoje jsme nenabízeli, protože za mě je to jako velice složité a aby to mělo opravdu třeba nějakou jako úroveň, tak podle mě to je jako mnohem složitější než párovat vína nebo párovat koktejly. Takže jsme to upřímně z tohohle důvodu nedělali, protože o to nebyl jako úplně velký zájem. Pokud třeba někdo měl jako rezervaci a zmínil, že by rád něco takového vyzkoušel, tak jsme to pro něho rádi jako připravili, což je zase ta výhoda toho malého podniku, že to můžeš takhle personifikovat. Ale programově jsme se tím nezabývali.
Jak se v ateliéru daří šampaňskému, jakožto vlastně houseovému vínu? Šampaň se u nás daří docela dobře. Jo. Dřív jsme tu nabídku měli dost širokou a vlastně ze začátku ateliér byl vlastně docela jednoduchý. Bylo to o degustační menu, párovaných nápojích a docela velký nabídce šampaň, kterou já osobně mám jako velmi rád. Takže tak. A vlastně docela blízko jsme spolupracovali s Milošem Danihelkou, který ho určitě, ne, že určitě, ale jasně, že ho znáš a určitě se, že ho k jeho běžným a častým hostem. Tak to bylo hodně zajímavý, nicméně jsme se tím začali profilovat trošku někam jinam, než jsme vlastně původně chtěli. Byť jsme třeba ty ceny měli postaveny níž, tak v momentě, kdy jako děláš degustační párovaný menu, máš širší nabídku šampaň, tak už začneš pro lidi působit v kategorii, ve kterým jsme vlastně nechtěli jako zaplout, nechtěli jsme v ní být. Chtěli jsme vlastně přinést jako zajímavou gastronomii jako lidem bez toho, aniž by nutně museli se cítit nějak jako svázaní nějakýma jako, nevím, pravidlama, doktrínama a tak. Já jsem právě na to narazil, nebo chtěl jsem na to narazit, že vlastně šampaňský i po skleničce, tak vlastně tam je možná, jako, nebo možná určitě, tam bude problém vyšší ceny než u běžného vína, nebo... Jako já si to už dneska nemyslím. Ne, není to. Ale myslím, že určitě ne. Za prvý jako prostě lidi opravdu jako mají peníze a dneska už i to šampaň jako není tak drahý, už to není tak jako nedostupný. A ono vlastně jako nebylo nikdy, jo. Akorát to mělo ten punc, že prostě je to šampaň, tak se na to narazím prostě 400% a jako vlastně to hrozně té kategorie ubližovalo. Víš sám, že Milla prostě v Le Flairu má nádherný vína, fakt jako famózní, který jsou jako hluboko pod cenou nějakých velkých domů a jako funguje to, takže my v dnešní době máme třeba jedno vinařství z Avís a je to rodinný vinařství, dělají krásný vína a máme za 200 korun jako skleničku šampaňskýho, což mi přijde prostě nejenom adekvátní, ale hezký. Určitě, jo. Určitě, ale to mě právě zajímá, v jaký třeba šampaňský hosté v ateliéru preferují? Třeba jako jaký značky nebo jaký profil vína? Jasně, jasně. Hele, od toho šampaňského jsme trochu upustili, zkrátili jsme tu nabídku, protože se i změnila docela klientela s tím, jak se změnil celý ten ateliér, vlastně změnila se nabídka, začalo to být víc takový jako populární a tím vlastně se začala utvářet ta nabídka a začali jsme se zajímat o i jiný vína a docela dost jsme se v tom jako dozdělali, takže ta nabídka toho šampaně teďka kratší, ale chci, aby to bylo vždycky nějakým způsobem strukturovaný, takže máme na house prostě Chardonnay a Pinot 60-40, prostě krásný, ovocný, přímočarý šampaň, ale samozřejmě s těma aspektama toho, co to dobrý šampaň za víc má mít. A pak máš prostě Blanc de Blancs, pak máš něco nazrálýho, pak máš nějaký Meunier, jo, aby to tady ty kategorie nebo ty chuťové charakteristiky vystihovalo. Jo. Já právě proto jsem zmiňoval šampaň a vlastně ve souvislosti s váma, protože vy jste hodně zaměřený, i co se týče kuchyně, na lokální suroviny. Přesně tak. A teď najednou šampaň. Když to vlastně na Moravě zase i spousta, třeba i bublinky by se našly přece kvalitní. Jo, a však to samozřejmě děláme. Jako právě proto jsme trochu i opustili z té šampaně, protože jsme začali objevovat jako lokální kvalitu a ty kvality tady jsou a jsou jako velký. Samozřejmě vůbec nechci jako mluvit o srovnávání šampaň a místních vín, to jako není vůbec ani jako debata. Nicméně se i jako sektama, já nevím, různýma dalšíma krémantama a frančakortama a dalšíma těma to petnatama prostě jako zabýváme. A jak říkáš ty, no, to jídlo, ono ta šampaň tomu jídlu prostě sluší, že? Obzvlášť tak, jak jako Jakub vařil, tak to jako dávalo velký smysl k tomu. Ale spíš jsme se začali víc a víc zaměřovat na lokálnost a hledat právě to, co by krásně fungovalo k tomu jídlu. A to taky vlastně vedlo k tomu, že jsme nějak šampaň... Změnili ten vin lístek. A víš to, jakože ateliér je hrozně jako takový, jak to říct, no, jako svévolný jako prostředí, který jako není moc nalajnovaný a vlastně dost jako roste s náma i s našima hostama. A to je na tomto krásný, někdy je to jako náročný třeba, protože nastávají docela jako někdy radikálnější změny v docela krátkém časovém období. Ale zase prostě tak to v tom bistru podle mě má být. A... Což je vlastně ale i kouzlo podniku, který prostě nemá kapacitu jako 300 židlí, přesně že se jako dělá líky vlastně procesy. No, 100%, určitě, no, 100%. A ty za barem hodně využíváš i ovocné pálenky, aspoň já to tak jakoby vidím. A to i do koktejlu, tak
Jak jsi se v nich vůbec našel, v těch pálenkách? No tak jednak jsou ze Slovácka, že jo, tak je to jednoduchý. A druhá, já strašně rád furt něco jako objevu hledám. A ty ovocní destiláty, to použití v tom koktejlu určitě není vůbec jednoduchý, ale mě to prostě nějakým způsobem rajcovalo, ta výzva. Takže jsem se tím začal trochu zabývat. Je pravda, že jsem používal různý jako moravský slivovice, maroňky a tak. Ano, tak jsem to vnímal, přesně. No, jasně. A zase to byl docela dobrý vtip a jako fígl vůči těm lidem, protože oni naraz jako chápali ten kontext toho drinku, chápali ty chutě a bavilo je to. Takže to bylo pro ně vlastně moc jako zajímavý. Takže tohle mě určitě dost bavilo. A pak jsem samozřejmě začal s nějakou spolupráci s Fassbindem, se značkou, která je mi jako fakt srdcová. A tam ty kvality jsou ještě třeba o dost jako vyšší a s tím se dá pracovat ještě o moc víc kouzelně. Jo. A ovocná pálenka v koktejlu, jako to má nesporné výhody v přímočarosti té chuti, na prostý jako čistotě, že jo, pokud zvolíš tu dobrou. Takže pro mě jako pro barmana je to vlastně jako jednoduchý médium, se kterým pracovat, když ho pochopím. No, mnohokrát, já si to třeba nesu ještě ze svého dětství nebo z mládí, že jsme vnímali kolikrát pálenku jakoby spíš nějaké médium k tomu se opít, nebo jako naše okolí mnohokrát na těch vesnicích a vůbec, i když o té Moravě mluvíme, že jako tak, to tak třeba jakoby bylo, tak dostal si teda jako pálenku do vyšší gastronomie tím pádem. To bych si asi nechtěl přisuzovat jako něco takového. No, nemyslím tím, že jsi byl jako ten pionýr, ale jo. Že tak jinak, ještě postavím tu otázku, patří tento druhý destilátu do vysoké gastronomie? Já si myslím, že určitě, 100%, naprosto, jako pokud je to kvalitní destilát, tak patří do kvalitní gastronomie, to je jednoduchý. Jako neexistuje podle mě kategorie, kterou bys mohl jednoduše jako oddělit nebo prostě vyškrknout z toho seznamu, s čím se dá pracovat. Pokud je tam kvalita, je tam příběh, tak to prostě se s tím má pracovat. Tak to tam patří. Jak by podle tebe měla vypadat péče o bar a barmana ze strany distributora? Čím ti dokáže distributor alkoholu přesvědčit, aby si zpracoval s jeho produkty? No, to je dobrá otázka. Samozřejmě za ty roky, které v gastronomii už mám za sebou, tak co nejdůležitější je nějaké jako partnerství a nějaká jako důvěra. Důležitý pro mě je pochopení toho distributora pro můj koncept. To je docela zásadní, aby mi netlačil prostě věci, které jako vůbec pro mě nemají smysl. A dneska čím dál víc vidím, že i nějaké jako pochopení pro jako čas, který tomu jako věnujem, protože každý týden se ti ozývá spousta obchodáků, který ti chce něco prodat, co vůbec nemá jako nějakou jako korelaci nebo vůbec to nesouvisí s tím, co děláš. Takže to mě docela často odrazuje. A dneska je to spíš o tom, že už se docela dost jako orientuju v tom, co je na trhu a spíš se jako ty věci vybírám já, plus samozřejmě lidi, se kterými mám dobrý vztahy v těch distribučních společnostech, tak už vědějí, co děláme a prostě raz za čas přijdou s nějakou peckou a nebo prostě řeknou, hele, vem tohle na chvíli, nějak to zpracuj, pomůžeš mi s tím a samozřejmě moc rádi to uděláme, pokud máme dobrý vztahy, protože oni se pak zase odvděčí nám. Takže je to vlastně o těch vztazích, protože jako to by asi nepůjde o to, aby ti tam prostě narval spoustu skla, aby ti tam dal slunečníky a židle a podobné věci, že jo? Takže vlastně jde o ty vztahy, abyste vzájemná důvěra. A ty... Mnoho restaurací šlo s cenami nahoru a odůvodňují to právě lockdownem a celkovou krizi v gastru. Je to i cesta ateliéru? Hele, tohle je jako hrozně obšírný a skvělý téma. Nevím, jako jestli je úplně správný to jako nějak zastírat lockdownem. Já si myslím, že důležité by bylo říct, že dlouhodobě ty ceny v gastru jsou tak strašně nízké, že to jako deformuje celou tu scénu a celou tu komunitu. A je naprosto v pořádku, že ceny jdou nahoru. Myslím si, že ani zdaleka nejsou tam, kde by měly jako v nějaký optimální nebo normální míře být. Mm-hmm. A myslím si, že to je jeden z těch aspektů, který nás teďka v té následující době čeká. Byť jako hodně podstatný a za mě pro fungování a přežití gastronomie a nabírání nových lidí a vůbec nějaký jako zdravý vývoj celého toho segmentu hrozně důležitý. No ale mnohokrát ty restauratéři spíš argumentují tím, že jako rok neměli nebo po celou dobu lockdownu neměli žádné příjmy. Doženou tím něco? Hele, to je další, to je vlastně super to trefil. Pochybuji, že tím, že zvýšíš ceny o 10%, nahradí ztrátu za uplynulý rok. Přesně. Takže je to možná spíš takový jako lichej jako argument nebo nějaká jako
jako dobře snesitelná jako výmluva pro hosty, jo, protože samozřejmě je to jako citlivá otázka, já naprosto rozumím tomu, že host chce platit co nejméně to jde a dostat co nejvíc, to je prostě přirozená věc a nechci jako, neočekávám někoho, že bude zastávat roli nějakého samaritána, nicméně je prostě na nás, aby jsme si to vyargumentovali nějak podle mě jako rozumně a na tím, že jsme byli prostě rozavření. No. A jak je to na Moravě s personálem? Dá se tu sehnat kuchař, nebo je to marný boj? Jak to máš ty? No, já si myslím, že jsem docela specifický provoz, takže pro mě to není vůbec jednoduchý, ani ne tak ze strany jako zkušeností, jako nějakého feelingu a vůbec působení v tom týmu. Samozřejmě všichni neustále říkají, že personál chybí, což je pravda, ale personál chybí úplně ve všech odvětvích. A nebo aspoň s těma lidma, se kterými se znám a jich hodně tak často zmiňuju nedostatek personálu. A jo, chybějí lidi a pak se s tím nese další jako velký a důležitý jako nějaký teďka důležitá situace a to je jejich jako předpoklady a očekávání od zaměstnavatele a práce a jejich očekávání jako platu, mzdy a jako výhod, což dneska si myslím, že jsme jako v bodu, který je úplně jako kritický a je hodně jako vyhrocený. Hmm. A chvilku bude ještě trvat, než se to nějakým způsobem jako sedne. Když to jako zkonkretizuju, tak... Co čeká ten člověk, který by měl nastoupit do gastra? Co od tebe čeká jako od zaměstnavatele? Tak myslím si, že očekává to, co by mělo být běžný. To znamená... Všechno prostě, výplatní pásce? Tak to je samozřejmý, že jo? A nebylo dlouho, nebylo to? No nebylo. To je samozřejmě plus nějakou jako rozumnou pracovní dobu, jo. A nějaký jako aspoň trochu well-being a nějaký jako prostředí, který je trochu zdravý, není tak destruktivní. Ale pak se s tím často nese jako i velký jako očekávání mzdy, což když se podíváme na to, co se dneska v gastronomii platí, tak jsou to jako dost vysoké částky, které třeba jako normální, běžný, nedotovaný provoz ze strany investora není jako schopný jako utáhnout. Jo. Pokud se samozřejmě nezvednou ty ceny a nedojde k nějaké navýšení těch cen, což by si myslím, že teďka jsme v nějaké té fázi, která jako nám to ukáže, ve které se to bude celý srovnávat a dávat tak trochu dokupy. Aspoň v to věřím. Takže tohle je vlastně takové jako nějaké zlomové období, kdy se mnoho věcí postupně určitě, vyjasní. Jo, určitě. Hmm. Ono na sociálních sítích se vede dlouhá léta ostrá válka, nebo vůbec válka mezi Prahou a zbytkem republiky. Je mezi Brnem a Prahou v rámci gastroscény nějaká skutečná rivalita, nebo ty to tak vůbec nevnímáš? Já vůbec jako u gastro nevnímám nějakou rivalitu. Takže je to spíš jako otázka opravdu nějakých jako řečí na sociálních sítích. Já teda upřímně nemám vůbec zkušenosti s nějakýma řečima na sociálních sítích, které by se k tomuhle stahovaly. Jako, a možná žijou v nějaké jako své sociální bublině plný jako skvělých lidí, kteří prostě se podporují a je s nima jako sranda, ale rozhodně, když by bylo nějaký vyhraněný situace nebo tak jako vůbec si myslím, že ten spouštěcí bod nebo ten prvek nebude, nebo ten argument nebude jako místo, ze kterého ten podnik jako pochází. Je mi to úplně jedno, jestli jsi z Prahy, z Ostravy nebo z kamakoliv. Jako. Tak ale na druhou stranu se obrně říká, že můžeš svoji gastro nabídkou vlastně směle konkurovat Praze. Že hodně na vysoký úrovni, tak jaký máš ty na to názor? Ale já bych se tady nerad střelil do nohy před tebou, ale, ale jako já jsem strašně rád, co se tady děje a tak. A myslím si, že to bylo dobré docela jako nebyt úplně sebekritický, ale dívat se na to nějakýma jako ne úplně růžovýma brýlema a zhodnotit si to. Protože tady tyhle řeči jsou možná dobrý jako marketingově, což je jako pro nás super a chvála Bohu za to. Jezdí sem spousta lidí za gastronomii. To je pravda. Ale myslím si, že troška pokory by neuškodila a jako víc. Dobře, tak tu otázku už je postavme jinak. Jaký má gastronomii v Brně rezervy? Tak to jako není prostě asi něco, co bych já úplně měl hodnotit. A jako... Myslím si, že to je asi na hodnocení těch hostů, anebo na nějaký možná neveřejný meetingu. Jako, hele, gastro je pro mě jako symbiotická záležitost s hostama a s tou kulturou, ve kterým se jako nachází.
My třeba ze startu jsme měli velký, jako často velký střet s tím, co děláme, protože prostě lidi to ani nechápali. Neříkám, že jsme to dělali tak dobře, že to nechápali, třeba jsme to nedělali tak dobře, jo. Ale tohle je podle mě jako zásadní, co nejvíc prostě korelovat s tou kulturou, kde ty jako funguješ, nesnažit se tam jako implementovat věci, které jako nedávají smysl, protože stejně buď zhoříš ekonomicky, anebo prostě ti lidi tam nebudou chodit. Ale zároveň jako se snažit prostě to prostředí nějakým způsobem evolvovat, zapojit do toho nějaký svoje vize a i nějaký jako lehký ego, nebo prostě to, že chceš jako v rámci tady toho prostředí a kultury dokázat. A kdo je vlastně host ateliéru? Dá se nějak specifikovat? No, my máme úplně širokou jako základnu hostů. My máme fakt jako úplně od... Že to nejsou jenom ty gastronauti, o kterých jsi mluvil na začátku? Jasně, no. Jo. Což si myslím, že je vlastně docela velký úspěch. A jsem za to vlastně mnohem rád. I když jsem za to mnohem rád, vlastně, než abychom byli úzce specializovaní pro úzkou klientelu a těm nabízeli prostě nějaký velice specifický menu. Myslím si, že to je něco, co se nám docela povedlo, byť zcela upřímně jako je to jako velmi náročný. Je to velmi náročný, protože každý ten stůl má od tebe trochu jiný očekávání. A někdy je to o tom, že přijdou jenom prostě na jeden drink nebo na skleničku a někdy očekávají jako šestichodové degustační menu párované s nealko drinky a tak. Jo. Takže není to vůbec pro ten koncept jednoduchý a na druhou stranu to umí být velice zábavný. A vrátili se ty lidi vůbec jakoby po lockdownu, nebo jak to ty cítíš? Nejsou zvyklí zůstávat doma po tom lockdownu? No, co se týče nás, tak určitě ne, protože já si myslím, že my nabízíme něco, co si jako doma úplně nevyťukáš, nebo jako... Jo. Takže to je jedna věc, jako ten aspekt jako produktový, a druhá je ta sociální rovina. Jakože my za ty vlastně 4 roky máme jednak velice loajální klientelu, která nás v době toho lockdownu fakt jako docela držela. A když i finančně, ale hlavně morálně. A jako ten sociální aspekt toho jako někde být, něco zažít, něco objevit, prostě jako výčep doma jako nepřebije. Jo. Vím, že třeba pár hospodských si stěžovalo, že přišli od docela do štamgastů, protože ti se to právě naučili. Že si točí pivo doma v garáži. Prostě jasně, no. Koupili si dobrý výčep a točí si pivo jako na zahradě v garáži. Ale myslím si, že tohle není něco, co by nás jako potkalo. Lokální surovina, domácí produkt. Jak se dá pracovat v gastronomii s takovými pojmy? No, já jsem vůči tomu byl vždycky docela opatrný, jako protože domácí produkt nebo domácí limonáda nebo no jako je to hodně jako zprofanované a hodně jako zneužívané slovo. Takže jako s tím jsme chtěli být opatrní. Nicméně dneska můžu říct, že vlastně i za Jakuba jsme opravdu jako s lokálníma surovinama pracovali a teďka se současným šéfkuchařem Pavlem Kovářem si myslím, že jsme to dotáhli ještě o kus dál. Neříkám tím, že jako musíš být nutně prostě jako vyhraněný, ale myslím si, že by to mělo vždycky tvořit jádro té jako nabídky. Jo. Já chápu, že jsou tady nějaké jako restaurace, které nabízejí nějaký argentinský maso nebo prostě tady tyhle věci, japonský stejky. To jsou jako, úplně jako bodíš, koncepty, že? Přesně tak, bodíš. Ale pro nás to určitě není a pro nás je prostě důležitý mít co nejkvalitnější surovinu, což už dneska se v České republice určitě dá získat. Víš, že kolikrát jakoby se pozastavuju nad tím, nebo asi nás bude takových víc, že když někde někdo prodává domácí limonádu v restauraci anebo domácí koláče, tak jako to jste pekli doma a pak jste přivezli do restaurace, nebo jak je to? Jo. No přesně tak, jako na to jsem narážel, že jo. A vlastně mě to je úplně to domácí jako jedno, mě je důležitý, jestli to je dobrý nebo ne, jo. To by mělo být asi to rozhodující, ta kvalita toho produktu no, spíš. No, jasně. Jak ty vzpomínáš na to období, kdy jsi chodil za inspirací do pražského Tretes baru? No, bylo to úplně nádherný a kouzelný období. Jako ten moment se mi prostě změnil život a bylo to fakt jako krásný. Já jsem si to hrozně přál, protože jsem zažíval jako předtím jako divoký, nehezký období a dostal jsem se na cestách do jednoho nádherného jako jazzového koktejlového baru a úplně mě to jako sejmulo.
A tak jsem si říkal, hele, tohle je něco, co fakt chci dělat. Hmm. A pak prostě ten první kurz s Pepou Zelenkou v Tretres, jako to bylo, to byl fakt jako velký, velký emocionální jako nášlech. A změnil se Tretres bar podle tebe od té doby? Já jsem tam od té doby byl asi dvakrát, bohužel, jako nejsem jich stále host. Tak to místo tvoří lidi, kteří tam pracují, jo? A vzhledem k tomu, že zrovna v té době, kdy já jsem se tam učil, tam byla hodně silná skvadra, která byla prostě úplně jako famózní, kouzelná. Myslím si, že dost jako lidí, barmanů a jako lidí z oboru na tu dobu vzpomíná. Tak vzhledem k tomu, že tam už jako nejsou, tak určitě se to změnilo. Hmm. A budou tebe jako barmana ještě někdy zajímat barmanské soutěže? Zajímá tě to ještě? Mě to člověče nikdy moc nezajímalo, abych řekl pravdu. Jo, protože já jsem... Chodil jsi na soutěž? Jo, tak na pár jsem byl, protože jsem to bral jako zkušenost, kterou jsem si říkal, že bych rád měl a zažil. Ale já si zase myslím, že ono, to soutěžení jako barmanský je jako specifická věc, na kterou ty se jako připravuješ a orientuješ se na to. Ono to jako s tím jako provozem nebo s tím, jak to funguje v baru, často jako nemá úplně moc společného. A Mě to vlastně jako kategorie nikdy moc jako nezajímá. No ty jsi totiž v jednom rozhovoru říkal, že se z barmanských soutěží čím dále tím více stávají spíše marketingové nástroje než soutěže jako takové. To je pravda, no. To je pravda určitě. Možná i proto ti to jako tolik. Já se rád postavím za značku, která je mi blízká. Dneska se to očekává a priori bez toho, aniž bys ty třeba měl nějaký vztah k té značce. Jo. Což... jako můžu být nějaký, jako, už jenom to, že s tou značkou pracuju třeba v tom baru, je samozřejmě nějaký, jako, nějaká forma marketingu, ale abych jako zaprasil svůj osobní prostor značkama jenom proto, abych dostal 20 bodů v rámci nějaký, jako, podle mě nerelevantní soutěže víc, tak to mi určitě nedává smysl. Tak moc děkuju za rozhovor. Hostem Vizi ČFTV byl Milan Bukovský. Milane, a se ti daří, moc děkuju. Díky moc. Poslouchali jste podcast magazínu Vizi ČF. Další epizody naleznete v našem archivu na www.vizichev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce@vizichev.com. Na nové díly se můžete těšit každý týden a my se budeme těšit na vás.